Lidi u nového videa a dnes to je z linky S3. Já se nacházím v Olomouci na hlavním nádraží. A k čemu je ten klíč? A k čemu je tady toto? Oh, oh my god. OK, jo. Tak ale co je? Omg. Tornádo? Jdeme se podívat dozadu. OK. Retro tornádo. Dobře. Takže my nastoupíme do toho tornáda. Tady je konec. OK, OK. Tak teď jsme si sedli. Ježiši, to musím si teď držet tady u té stěny, no. A teď jdeme, vyjíždíme z depa. Ty kokos. Olomouc, hlavní nádraží. Tak, zastavíme tu. U peronu ještě tak. Toto je celá souprava tornáda. Tady je ESO. Zkusíme se projet ještě SM třeba. Kdyby toto video zhlížel admin, tak se omlouvám asi, jestli to je retro tornádo, nebo pokud to není retro tornádo, nevím, mně to připadá jako retro tornádo, tak mě potom třeba do komentářů napiš, co to tedy je, jako za mě je to retro tornádo. Co to tu je? Oje, ojeje. Menší bug, no to je jedno. Nevadí, nevadí, jo, nevadí. My jdeme a my jsme se sem podívali, protože chceme vědět, jako projet se s tím, no. Takže jedeme přes výhybky trošku uberem, tak tady žádné výhybky nejsou. Tak to můžeme osolit. Tak a hned tu máme železniční stanici, kterou my projíždíme. Grigov. Dobrý, jedem dál. Železniční přejezd, který si zapneme, aby jsme mohli projet úspěšně, že ano. Takže zde dolezete, otevřete dveře. Tak. A vidíte. Funguje. OK. Ale musíte si to prostě sám zapnout, jo. A teďka, když tady zmáčknete toto zelený tlačítko, to je zelený červený, tak by měly závory spadnout, ale ono občas stačí. A vidíte, až už jdou dolů. Tak, vy sem dolezete, dolezete na mašinu. Když tady bude někdo prostě jezdit na tom serveru, tak by tam teoreticky jste mu mohli nechat padnout závory, jo? Padly závory, vidíte, tak. Já už to mám odhadnutý, kdy můžu zastavit. A vidíte, nezůstal jsem na přejezdu. Jsem celkem daleko od přejezdu. O, tak můžu jít. To mě zvonek. To je dobré. Tady zase zelený tlačítko. A takhle zvednete závory, necháte to vyzvánět, pak toto a nezapomeňte zavírat dveře, protože několik lidí neumí zavřít dveře, jo? Dolezete tady třeba na zadek a projdete celou mašinu, celou lokomotivu, teda celý vlak, prolezete si to až sem. No to je teda pěkný, no, se rozpadá už, nevadí. A chcete vidět to nejlepší? Já si dám teď ten klíč a vlak udělá toto. Jo, to je ještě takový to, ale nevím, k čemu byl ten klíč, no. Jo, vidíte? Teď jsme v železniční stanici Brodegu Přerova. Tak a teď zase můžeme jet. Můžeme jet. No.
Jestli toto admin vidí, tak ať to fixne. Nevadí. A máme Fuperon. Si děláte srandu, ne? Už zase. Na Steamu včera s klukama strašně bojovali, protože jsme dojeli do k peronu. Dojeli jsme k peronu. A... Počkej, kolik to stojí? Si děláš srandu, ne? Děláš si srandu, že jsme vykolejili. Co tomu je? Ježišmarja. Počkej, já něco zkusím. Ježišmarja. Co jsem tak špatné udělal, že se mi prostě nechce rozjet vlak. Co jsem tak špatného udělal? Adame, pojďme pomoct. To mi vysvětli. Vysvětlí mi někdo, co se s tím stalo. Resetnem hru. Třeba to pomůže. No, jestli tam to tornádo nezůstane, že? Tak jsme zde. Jdeme do Přerova. Vezmeme si tady to tornádo náhradní zatím. Tak, půjdem a budem couvat prostě, když tam to tornádo bude, tak ho pošťouchneme. Co nám zbývá, že? Bylo to před Přerovem už. Tady to tornádo je. No tak uvidíme. Pošťouchnem ho. Tady skáču za kočku. To jsem já. Aha. Já nevím. Ty kokos. Na chatě. Hoši, jak? Já můžu vzít myš. Děláte si se mě srandu. Je za kosem myš. No, tak to byla jízda tornádem.